Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu bychom se chtěli věnovat plavkám fantasy. Léto se blíží, za chvilku je tady a vy nám píšete, že si nevíte rady s tím, jaké plavky si vybrat, na jaké poprsí, které plavky se hodí, takže dneska bychom vám rádi představili kolekce plavek fantasy a rádi bychom se pobavili taky o typech, které se hodí na různé typy postav. Jak už se odvíjí od názvu plavek fantasy? Plavky fantasy jsou vytvořeny pro ženy, které mají rádi léto, mají rádi letní radosti, letní barvy a energii, kterou z léta přijímáme. Jsou hodně zářivé a majitelky, které je nosí, ať už jsou štíhlé jako Tereska, nebo trošku baculatější, jsou v nich hezky vidět a trošku poutají pozornost. Co je neobvyklého na plavkách fantasy? Plavky fantasy, to znamená i vrchní díly, i spodní díly, mají několik střihů. Vrchní díly se dají různě kombinovat se spodními díly. Pokud například Tereska má ráda tady tenhle druh vršku, to znamená jednoduchý nevystužený trojúhelníček, může si k němu dát jako mladá štíhlá holka nizoučké tanga, brazilky nebo pouze nizoučké kalhotky. Pokud žena je například pevnější, má velká prsa, má trošku bříško nebo zadeček, zkombinuje si střih vršku a střih spodního dílu, tedy kalhotek, podle toho, jak sama chce a jak potřebuje. Model, který má nyní Tereska na sobě, je v krásných zářivých barvách a je z kolekce, která má název Bali. Tento design vznikl unikátně pro naši firmu, pro firmu Fantasy, a byl vytvořen přímo na Bali pod balijským sluncem. Nyní si Tereska oblékla plavky, které jsou z kolekce pod názvem Yoga. Tyto plavky vznikly opět na ostrově Bali a jak vidíte, je to souhra krásných výrazných barev, zelenkavé, modré, žluté podle barvy písku, růžové. Je inspirována barvami pestrého, šťavnatého letního ovoce. Pro ženy dynamické, sportovně založené, ženy, které mají rádi opět barvy, je tady kolekce Retina. U některých podprsenek v kolekci Retina najdete malou síťovou ozdobu i tady mezi prsy. Veselost, hravost a sportovní design, to jsou plavky pod názvem Dany. I v této kolekci, jako ve všech kolekcích plavek fantasy, najdete různé střihy a typy podprsenek a různé střihy kalhotek, které můžete vzájemně kombinovat, jak velikostně, tak střihově. Můžete si vytvořit svou unikátní soupravičku.
nedělá vám problém zářit do dálky a přitahovat oči svého okolí? V tom případě se možná najdete v kolekci s názvem Matrix. U téhle kolekce převažuje růžová svítivá barva. Oblíbeným vzorem světoznámých návrhářů plavek a návrhářů designu jsou květiny. V kolekci Florál se nám líbí moderní pojetí květin zkombinované světle modré a růžové barvy. Nyní má na sobě Tereska kolekci Sigi. Je to nejoblíbenější kolekce léta 2019 a výjímá se svou kombinovatelností. Ženy, které mají rádi jednoduchost, si mohou zvolit plavky spíše jednobarevné, pouze lemované, tady tím indiánským vzorem. Podprsenka může být takhle meruňková, nebo může být černá, nebo může být vzorovaná, lemovaná meruňkovou, anebo může být vzorovaná, lemovaná černou. Dá se kombinovat opravdu všechno. Do kombinace s těmito podprsenkami lze zvolit různé typy kalhotek, různé střihy a zase se dají kombinovat barevně. Mohou být buď úplně vzorované, nebo jen jednobarevné, doplněné vzorovaným akcentem, nebo mohou být černé a kombinovat můžete, jak se vám zlíbí. Vytvoříte si tak své unikátní a originální plavky, v kterých možná budete jenom jediná. Takže nyní bych vám ráda představila úspěšnou kolekci Ria. V kolekci Ria se prolíná hned několik vzorů. Najdete tam vzory květů, najdete tam batiku a najdete tam takové náznaky bohostylu. Kolekce Ria je zdobená zlatými doplňky, je kombinována s tmavě modrou nebo světle modrou barvou. Další kolekcí plavek fantasy pro léto 2019 je kolekce s názvem Tania. Tania má romanticky laděný design, kde vynikají bílo-modré a bílo-růžové kvítky na černém podkladu. Celá kolekce je lemovaná buď sladkou růžovou, anebo bílou barvou.
Další kolekcí plavek Fantasy pro léto 2019 je kolekce pod názvem Patricia. V kolekci Patricia se prolínají různé odstíny modré a zelinkavé. Materiál této kolekce je poset malými třpitivými tečkami. Další kolekcí plavek značky Fantasy je kolekce pod názvem Joya. Joya znamená v italštině radost a je určená ženám, které se nebojí barviček. Materiál plavek je potisklý pírkami v různých barvách. Je tam lososová, růžová, světle modrá, fialková. A tato kolekce je inspirována jak jinak než Lapači snů. Barevné podprsenky kolekce Joya lze kombinovat s jednobarevnými kalhotkami, například v růžové, v zelenkavé nebo v černé barvě. Další kolekcí plavek Fantasy pro léto 2019 je kolekce pod názvem Penelopa. Je určená ženám, které milují námořnický styl anebo kombinaci bílé, červené a tmavě modré barvy. Vzoreček na materiálu je mírně vystouplý v určitých místech a na bílé látce jsou jemné akcenty odlesků zlaté. Uprostřed podprsenky je ozdůbka, která také obsahuje zlatý lísteček. Kolekce plavek Fantasy je doplněna různobarevnými krajkovými tunikami, ladí s barvami, které v plavkové kolekci najdete.